už to začíná. Marta. Ty jsi říkal, že se ti stala velká změna v životě, no. Že jsi začal cvičit a že už vlastně vůbec nepiješ a nekouříš a neděláš žádný takový ty zlobivý věci, jsi jenom hrozně hodnej. Jak se to stalo? Třeba spousta lidí tam venku si řekne, hele, já to potřebuju taky. Já jsem zhubnul 25 cm v pase tuku, jo, což bylo docela dost. Ty měříš pas, jo? No tak denně, že jo, samozřejmě. Hnedka po pozách, ne? To je základ, ale přece. Aha. Ty neměříš, jo? No tak ale to je... Já to poznám podle kalhot. Prostě buď si je zapínám, když ležím na zádech. A nebo v sedě vyvalená, to je, nebo šlapu prostě... na váhu. No ale ty boxuješ už dlouho. Jo. A to má už... nějaký důvod, kam tě nenápadně chci svést? Ano, dobře. Když jsi byl malý, už to chápu, na tebe občas já už to chápu, už jsem doma. No. Marto, děkuji za tu otázku, kterou jsem vycítil samozřejmě. Je to tak, ano, skutečně, když jsem byl malý, tak jsem byl jakoby šikanovaný v takových 10-12 letech a jediná obrana, která byla možná, tak bylo vlastně naučit sám sebe bránit, protože instituce žádný nebyly internety, kde by si se dočetla nějaký rady, jak to vlastně může být dneska. Takže já jsem začal chodit na sebeobranu a takový ty různý boxy, juda a ten jeden útočník, který mě vlastně v tu dobu opětovně napad, tak já jsem mu udělal takový vandamovský podmet prostě a sundal jsem ho. A tím jsem zjistil, že nejlepší ta obrana je prostě sám za sebou něco začít dělat. Na to konto, já jsem to teďko někde řekl veřejně, nebo jsem to napsal na Instagramu, který mimochodem mám, tak se ještě tak připojíte. Děkuju. Václav Nebártra oficiál. A to jsem zapomněl, co jsem říkal, no, to je perfektní. No vidíš, že jsi to tam pak napsal na ten ano, Instagram ano, správně, a potom... A přišel za mnou Egon Kluhánek, což je ředitel divadla v Karlíně, teda přišel samozřejmě jako soukromně za mnou, společně ještě s ostatníma lidma, jestli nezaložíme nadaci vlastně jako je proti šikaně, jo, že bychom ty žáky, ale i učitele třeba jakoby edukovali, co mají s tím dělat, jako jak vlastně postupovat dál. Tak jsme to založili, jmenuje se to stopšikaně.cz, dokonce spoluzakladatel je Karlova univerzita, takže je to fakt docela jako hezká věc a teď to rozjíždíme, no. A to je taky na Instagramu, to stopšikaně.cz, to se taky můžete přidat. To všichni přečtou. No, ale ještě zpátky teda k té kulturistice, protože já vlastně jako se ke mně nějak dostalo, protože spolu občas ten čas trávíme, občas, i takhle mi 3, 4, 6 vlastně ještě s dětma, že? Ano. Že ty se té kulturistice chceš věnovat malinko víc a chceš fakt jít na výstavu. Teda na výstavu. Na výstavu. Na výstavu. Na výstavu psů chci jít. Na soutěž. No chci, protože já mám rád, když to má nějaký aspoň jako cíl, aby to nebylo jen tak plácání do větru. Ta soutěž někde prostě v dálce mi to nastaví a já si to budu muset rozvrhnout a prostě plnit ty jednotlivé schůdky, abych tam jako došel. A to mě na tom baví. A takhle to vlastně mám ze vším. Takhle to mám s těma klipama třeba, že vím, že se chci zdokonalovat, protože jednou chci natočit film svůj, ve kterém budu hrát, který si natočím a udělám si tou muziku. Mulťák. No, takže mě baví jako takhle stoupat a to je princip toho, aby se nikdy nenudila, aby se nikdy neměla deprese, aby si vlastně pořád jako se na něco těšila. Tak. A co na to říkáte? Ale děkuju, pěkně. Thank you.